A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Bohuslav Sobotka. Pan Bohuslav Sobotka, předseda sociální demokracie, jestli to platí ještě. Dobrý večer. Ještě to platí. Dneska, když jsem jel ráno do práce, tak... Ráno je dlouho večer, co bylo. No, vy jste měli zas ty schůzky nějaký, ne? Máme, u nás je to teď hodně často. Hodně často. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat, co to tam vyvádíte? Pro mě je to taky docela nepříjemná věc, protože konec konců to, co se děje v sociální demokracii, je vždycky věcí předsedy. Ale to, co se odehrálo na předsednictvu sociální demokracie, mě docela zaskočilo. Popravdě řečeno, myslíte, já jsem to jak nechystal. Vám řekli, že nebudete ve vyjednávacím týmu? Jo? My se nevyznáme v těch vašich orgánech. Ne, jo? Určitě, ale... Ale to bylo to předsednictvo. Bylo to předsednictvo a já jsem ten návrh pokládal za docela absurdní, protože minulé 3 měsíce jsem vedl volební kampaň. Všude jsme říkali, že je to v sociální demokracii jasné, že jsme jednotní. Ne, počkejte, pane Sobotko. Já jsem jednou týdně vždycky se dočet, Sobotka s Haškem žádné rozpory nemají. Já jsem si říkal, proč mě s tím obtěžují? A zase další týden. Opět Sobotka s Haškem potvrdili, že nemají žádné rozpory. Další den bylo ujištění pro všechny voliče, hlavně, že Sobotka s Haškem nemají rozpory. Upozornění před volbami, Hašek se Sobotkou nemají žádné rozpory. A k tomu vždycky jeden z vás řekl, táhneme za jeden pro vás a držíme a ahoj příteli, nebo jak vy se to oslovujete. Říkáme si příteli, příteli. To je taky hrozný, že vy si říkáte příteli. No my si říkáme příteli, staří sociální demokraté si říkali soudruhu, ale to se po roce 48 dost silně zprofanovalo. No tak jste zničili přítele teďko. Takže... Už to asi nebude mít ten význam, jaký to mělo. Ne, já bych někomu příteli neřekl ani za nic. Dobře, a tak ano, tam to vždycky nese. Je pravda, když posledně jste vyhráli volby, tak Paroubek odstoupil předseda strany a velká část strany, jak jsem čet říkala, taky to bylo kvůli Paroubkovi, že jsme měli míň. A vždycky se zjistí, že vlastně kvůli předsedovi je to míň. On je teda do té doby předseda, všichni říkají, že jsou jednotní a hned po volbách řeknou, no ten předseda, prostě kvůli němu je to míň. Ono je to většinou tak, že úspěch má hodně tatínků, neúspěch je úplný sirotek. Ano, to je v televizi taky. Takže ten předseda podle mě by měl být ten, kdo se k tomu neúspěchu přihlásí a proto já jsem taky řekl, že svoláme sjezd, uděláme ho už na jaře, nebudeme čekat dlouho a tam by celé vedení sociální demokracie mělo dát své funkce k dispozici, ale kolegové nechtěli na ten sjezd čekat, zejména pokud jde o předsedu strany a rozhodli se to trošku urychlit. Já vím, ale prosím vás, soukromně, upřímně, jaký názor máte na lidi, bez ohledu na to, že jsou to takzvaní přátelé, který dokážou i v té časové souvislosti si takhle počínat? Já myslím, že to není jenom věc mého názoru. Ne, ale já se ptám na váš názor. No, můj názor je takový, že mě to zaskočilo docela i lidsky, když jsem počítal s tím, že se něco takového po volbách může odehrát. Ale překvapilo mě to a byla to docela smutný prožitek s lidmi, se kterými jste hodně dlouho spolupracoval, tak najednou zjistíte, že oni mají hodně odlišné cíle. No, ale oni teď říkají zase všichni, že lhát se nemá, že teda lhali intenzivně tyhle 3 dny, ale teď toho litujou a říkají, že se nám omlouvají. Jo, tak mě to... Ten puť se asi nepovedl. A ne, oni asi, se tak... do toho... Oni se je to rozpatlaný teda pořádně? Oni se do toho hodně zapletli, ale to, co je nejsmutnější, je, že to sráží celou sociální demokracii. To si pište. Ta byla vnímaná jako docela solidní strana s tradicí. Tak docela. Kromě upozornění, že vy jste jednotný furt, což každýho normálního muselo trknout, proč to furt opakujete, že jste jednotný. Ale to si pište, já myslím, že první průzkum veřejného mínění vám ukáže, co jste si vyrobili. A je otázka, jestli ještě někdy v dějinách sociální demokracie dosáhne třeba polovinu toho, co jste měli letos. Já doufám, že se to povede, ale ta cesta k tomu bude hodně složitá. Hmm. Asi povede přes slušnou vládu, protože teď je šance na rozdíl od toho roku, kdy odstoupil Jiří Paroubek, slušnou vládu v naší zemi na základě volebního výsledku sestavit. No,
pokud se sociální demokracie do té doby nerozpadne. To si myslím, takhle, že je důležitá podmínka. To jste řekl správně. Pokud by se rozpadla, je taky šance vládu sestavit, ale budou tam třeba dalších 8 partají. Nebo nové volby. Nebo si myslím, volby, že by bylo ještě rychlejší, pokud by se nepodařilo sociální demokracii udržet pohromadě. Tak já doufám, že se to povede. Ten puč skončil trapně. A teď je čas vrátit se zpátky k jednacímu stolu a začít se bavit o příští vládě. Já vím, ale tady celá země teď čeká, až si to sociální demokrati vyřídějí, že jo? Místo, aby se začalo rychle, jak ono stačí, už máme jednu vládu, to je vláda přátel Miloše Zemana. Ahoj, jak říká ten jejich ministr. Ahoj, říká ten ministr Žák. To je vláda Miloše Zemana, takže by bylo potřeba, aby tam přišli nějaký, co mají mandát, sandát, jak vy říkáte vždycky. A místo toho my tady budeme čekat, až vy se vyštracháte a máte předsednictvo a grémium a ústřední výkonný výbor a podvýbor a tenhle navrhne a krajský. Taky máme členy jako sociální demokracie. No. Já jsem rád, že právě členové sociální demokracie se proti tomu, co se stalo, výrazně postavili. A já na ně dost silně spoléhám. A proč třeba ten sjezd uděláte za 14 dní? Že se nám to podaří dát dohromady. My musíme taky sestavit vládu. No nemusíte, než udělejte sjezd, jestli vůbec jste. V situaci, kdy... Třeba se ani nesejdete. Už těch... Nám na sjezd 14 dní nestačí. Jak to? Už teď... Jak chcete řídit starý za 14 dní, neuděláte sjezd? Už teď na nás koaliční partneři musí čekat, no, když se to u nás vyjasní. 10. listopadu jsem svolal ústřední výbor, tam se bude rozhodovat, bude se hlasovat, potom u VV bude jasné, kdo sociální demokracii vede, kdo povede vyjednávací tým. Já si myslím, že tu věc budeme schopni během dalšího týdne vyřešit. No ale já třeba soukromně si myslím, jestliže má politická strana jako vrcholní představitele takovouhle partu, Škromach, Hašek, Tejc, Onderka, pomáhejte mi. Já myslím, že to je ten základ. No. Prostě co se tohle účastnili, tak Chovanec. Chovanec je takový nahniličko, ne? Já jsem koukal, že on zaváděl v Plzni etický kodex. Asi si na to vzpomněl tady uprostřed tý. Víte, pro řadu z těch 20 lidí, kteří pro to hlasovali, pro to usnesení, kteří vlastně se nechali zatáhnout do toho puče, to byla dost složitá situace. Čím? Protože už se šířila nálada, jakože už je všechno hotovo. Ano. Že Sobotka už je vlastně politická mrtvola, že tady Michal Hašek přebírá celou sociální demokracii a v té atmosféře tomu odolat není jednoduchá věc, proto já si docela vážím těch 13, kteří se postavili proti. Ačkoliv si možná podepisovali, oni v té chvíli se domnívali, že vlastně v politice končí tím, že se postavili proti, protože prohráli. No ale vím, že řada z těch 20 má docela silnou morální kocovinu po tom, co se odehrálo. Mě poprvé, a myslím si, že ten Milan Chovanec mezi ně patří. Jo. Mě tak poprvé, kdy něco napadlo, že možná něco bude jinak, bylo, když v Otázkách Václava Moravce Zeman řekl oblíbenou větu, všechno je jinak. Jsem si říkal, Bůh ví, co se děje. A to možná bylo tohleto. Ale na druhou stranu, tak předsedou poslaneckého klubu je pan Tejc. Nejde. Jako já to říkám za nás, normální diváky, bych řekl občany. Bez ohledu na to, kdo vás volil, nevolil. Jako takovýchhle lidi mít na klíčových funkcích v politické straně je něco, co je na západ od nás nemožný. Na jih a na východ možná. Já myslím, že je hlavně důležité, aby se vedení politických stran neměnilo podle toho, jak se vyspí pan prezident. To si myslím, že by demokracii docela slušně pomohlo. A poprvé teď je spavější, protože dostal nějaký léky na to koleno. Předtím byl zase čilejší, objížděl Českou republiku a snažil se... Pozor, ale nedělal kampaň. On byl na billboardech, jezdil, ale kampaň nedělal. Ne, určitě vůbec nedělal volební kampaň, ale navzdory tomu, že nedělal volební kampaň, tak se snažil pomoci té své politické straně Zemanovci, aby se dostala do parlamentu, to se nepovedlo. Takže předpokládám, že se pan prezident začal trošku víc zajímat o poměry v sociální demokracii. No, že by si tam odloupnul trošku Zemanovců. Odloupnul Zemanovců a možná, že by ta sociální demokracie ty Zemanovce mohla trošku nahradit, že by to byly takový Zemanovci číslo dvě. Taková dvojka, no. Taková dvojka, a nepřipadáte si taky někdy teda jako blázen? Připadám si, když musím teď našim naštvaným voličům na náměstí vysvětlovat, co se v sociální demokracii děje. Ale oni to všichni celkem jednoduše přečtou. Kluci šli ke korytům. Kluci šli a chvátali malinko. Chvátali příliš. Spanikařili. Stačili volizovat a ještě neměli příbor. Víte?
kvátali příliš, ten puč byl udělaný hodně amatérsky, ale moc nechybělo, aby se to povedlo, protože kdyby se nezvedli členové sociální demokracie, naši voliči, kdyby prostě nezačal ten obrovský tlak, a tady si myslím, že to je taková jakoby malá sametová revoluce uvnitř sociální demokracie, tak kdyby k tomu nedošlo, tak se ten puč pravděpodobně povedl. Já vím, ale myslím si, že tu stranu to stejně poničí. Bude trvat poměrně dlouho u strany, než ona se dá dohromady. Tak já jsem si říkal, já bych na místě těch druhých stran s váma přestal jednat, já bych řekl, počkáme, až se dají do pořádku, a s těma ostatníma bych udělal takovou vládu národní jednoty do příštích voleb, aby jsme taky zbrzdili tady prezidenta, a vám bych řekl, tak jo, tak si to dávejte do pořádku, až budete ready, jak se nám ozvěte. To oni, bude za rok, za dva. Oni ti ostatní také nejsou v jaké kondici. Nejsou, a dávat to dohromady s ODS a s TOP 09 po tom, co tady převáděli, tak do toho se nikomu nechce. To jsou trosečníci, takže oni jsou takový jako kročí teďko. Oni jsou kročí a v zásadě jsou ochotni podpořit cokoliv. Cokoliv, jsou v menších houfech. Vy se možná na podobnou stranu rozpadnete teďko, že budete taky trosečníci. Já mám... Máte název pro tu partaj, kdyby vás nahoru vyhodili? Já vím, že v politice se... To pořád všechno mění, ale já jsem se zařekl, že v jiný politický straně nebudu. No neříkejte. A že zůstanu sociální demokrat. Oni teda ty názvy jsou dost obsazený. Pane Kraus, proto abych nemusel, ano. Lidem, naděje, úsvit, všecko dobrý je rozebraný. Proto abyste sociální demokracie nemusel odcházet, tak se snažím, aby se ty poměry změnily. To já vám věřím, ale třeba to bude třeba 5 let, že jo? Já doufám, že takhle dlouho ne. No a co my s tím tady? Takhle... Rozumíte, co nám je do toho, já co myslím, vy máte za problém? Občani, ani vy, ani nikdo jiný na nás nemůže takhle dlouho čekat, no, takže to musíme ne. vyřešit rychle. A teďko taková delikátní věc, a neberte to nějak osobně, ale to jsem si všiml, já jsem se taky takhle díval na to, co říkají ty vaši straníci a tak. Oni teda některý ty lidi, jsem si všiml, když se hodně dlouho věnují politice, oni z toho zešílej. A to se týká všech stran, nejenom sociální nebo. Tak někteří říkají, že vlastně vy to pečete takzvaně s Kalouskovýma havlistama. Jsem se dočet. To mi pojmově připadá nesmyslné. Taky, Kalouskovi havlisti. Proto se vás na to ptám. Kalouskovi havlisti, to si vůbec nemůžu představit, ale já myslím, že to vyplývá z toho, že Kalousek tam má Schwarzenberga a Schwarzenberg je havlista. Ano, může být. Jo. I když Schwarzenberg docela dobře a silně maskuje, že tam má Kalouska. No, jestli on to někdy nezaspí, jako... Že mu to musí připomenout. Ale a teďko druhá věc, která se objevuje hodně často, a to je to delikátní, je, že některý tam zmiňují o vás, že jako nemáte koule. No, tak... No, co byste k tomu chtěl říct? Tak začneme asi tím... Mám. Mám. Gratuluju. Normální všecko. V pohodě. Paráda. No a... možná... Ale rozespálo vás. Já myslím, že kolegové, kteří to očekávali, tak se trošku spletli po tom, co se odehrálo na vedení sociální demokracie. To oni tam někteří zmiňují, no, že to vlastně nečekali, anebo oni říkají, že jste nejsilnější v momentě, kdy byste měli být nejslabší, jako. Pokud se skutečně z té politiky nemáme zbláznit a nemáme všichni skončit jako schizofrenici, tak sociální demokracie potřebuje jednoho předsedu, potřebuje místo předsedy, kteří to respektují a drží pohromadě. Čili to se bude muset teď toho 10. listopadu uzavřít a vyřešit. Jinak souhlasím s váma, sociální demokracie nemá moc šanci do budoucna. A 10. listopadu myslíte, že se tohle z velké části vyřeší? Jo? Možná se to vyřeší už do toho 10. a nejpozději 10. listopadu. Tady se sjedou sociální demokraté z celé republiky a můžou říct svůj do Prahy a můžou říct svůj názor. To vypadnu asi, ale... Ale já myslím, že to nebude tak zlé. A možná, možná to bude i zajímavé. Si dám auto do garáže radši. No, ale... No a pak se můžeme těšit na další rundu zábavy, to znamená, vy se třeba nějak teda přeuspořádáte, řeknete, takhle to je, budete jednat s politickými stranama a Miloš Zeman, který už bude snad zdravý. Já se za ním taky musím vypravit. Za prezidentem. No teď běžte, teď je spavější. To bude. Oni mu dávají proti bolesti. Já myslím, že to ale po tom všem, co se stalo, bude taky zajímavá schůzka. Tam bych šel i s váma možná. Jenom tak šmírovat. Ale ne, ale opak řekne. Možná bychom ji mohli udělat hodně transparentně, aby to nebylo teď jako ty cesty do lán. No, vy jste z jedný politický líhně, dalo by se říct, a takovýhle čurbes. Možná. Teda to, co bylo, stačí, ale možná to bude ještě pokračovat.
Já doufám, že takhle už ne. No doufat je málo. To už my tady doufáme leta. To už by bylo příliš. To už by bylo příliš a já teď, jak jezdím po těch demonstracích, tak mluvím s našimi voliči a oni už to mají skutečně plné zuby. To vás baví, vy jste nebyl dlouho takhle oblíbený, ne? Co? Je to hezky ten pocit solidarity, ale ta cesta k tomu byla hrozná. Takže no to jasně, když jste to přežil, tak lidi, je to lidi pěkný. Já říkám kolegům, že já už jsem vlastně takové politické zombie, že jo? Tak já už jsem tu popravu mám za sebou a teď už je to ta další to fáze. To neříkejte, vy se umíte dodělávat výborně. A teď ještě taková delikátní věc, zase taková. Není to už tak hrozný, jako to předtím, ale pane Sobotko, vy, pan Hašek i pan Tejc, všichni z Brna. Z Moravy. Z Brna hlavně. Hlavně z Brna. Je tam ekologie a všechno v pořádku? Není tam něco v zemi, hele? No ne, není to zvláštní? Tady víte, nenajdete takovýho Budějovičáka jako tyhle tři Brňáky? A víte, co je, pane Kraus, ještě nejhorší? No. Že já za to nesu dost velkou odpovědnost. Jo, vy jste kluky přivedl. Já jsem kluky přivedl, no. A takže proč jste vodil? Vlastně si za to můžu tak trošku sám. To už může být ta první porucha, no. Že přivedete ty sami. No ne, tak není to kuriozní? Člověk by řekl, že o to víc budete možná držet při sobě, ne? No, nevypadá to tak. Ne, nevypadá, není to tak. Není to tak, a tak já jsem si říkal... Kolik kilometrů to máte od sebe? V rámci těch vašich rodišť. Rodišť, tak v rámci našich 30, 40, 50. No. Nedaleko. No. No ne, tak není to vizitka hrůzy? To furt Morava, vínečko, ale to a pak. Není. Co? Já jsem si říkal, talentovaní lidé, ve slušném věku, vzdělaní. Pardon, na slušný věk, jak odkdy do kdy? Sociální demokracie je. Tak. Prezident je ve slušném věku. No ve slušným věku jsem ještě neslyšel. Jste ve slušným věku. Nám se pořád vyčítá. Nám se pořád vyčítá, že jsme politická strana, která na ty mladý moc nemyslí, tak jsem si říkal, dáme prostor mladým. Mladým, no. A já myslím, že je to fajn. No to jste udělal dobře. Co tomu říkají doma? Máte ženu ve slušném věku? Žena i děti jsou ve slušném věku. A co tomu říkají doma takhle? Teďko tomu, té vaší zábavě tady s oranžádou. No, měli jednu chvíli, po tom usnesení předsednictva to vypadalo, že budu víc doma. Jo. Tak byla velká naděje a velká spokojenost, no. Jo, že konečně budete doma. Že konečně budu víc doma. Já už jsem to tak jako začal naznačovat, že by to taky dopadnout mohlo. No ne, mohlo. Tak ono byste taky musel do práce asi v čase. Určitě, no. No. Kam byste tak šel? Kam bych šel? Asi do advokacie. Do advokacie. Mm. Mohl byste tady hájit kluky, kdyby měli nějaký problémy? Že byste dělal pro ně? Buď pro ně, nebo pro někoho jiného, ale teď se zdá, že ta eventualita bude asi trošku jiná. Bohuslav Sobotka!